pánové, vítám vás na pozápasové tiskové konferenci. Přivítám oba trenéry a požádám o zhodnocení Gosta Bonova Pníka. Já si myslím, že jsme odehráli dneska výborný utkání, 50 minut. Já si myslím, že jsme byli lepší týmem. Bohužel rozhodla zase druhá třetina, když jsme měli hodně šancí, ale jsme neproměnili. Na třetí třetině zbytečná chyba. Dostali jsme gola, tam potom zbytečný foul, jako který se nesmí stát jako ani v mládežnických kategoriích. Jako, protože jste viděli 5 minut do konce, nebo tady 5 minut a bohužel no, domácí ty přesouvky mají výborný a využili a tím pádem pro nás. Domácí trenér Kamil Pokorný. No, já si myslím, že první třetině to bylo asi vyrovnaný. Soupeř měl dvě šance, jsme dvakrát nechali hráče mezi kruhama. Čili to pochytal a zase na druhou stranu jsme tam dali tyčku a měli jsme tam ještě jednu golovku, takže si myslím, že to 0-0 bylo takový spravedlivý, že se asi trošku pomalu co rozjíždělo, ale ve druhé třetině prostě jsme nemohli hrát, protože jsme byli furt ve třech a ve čtyřech a soupeř samozřejmě byl v tlaku, dal branku a přišli jsme o kapitána Dolnička, takže nám nezbývalo nic jiného, než ve třetí třetině prostě se o to porvat na domácím ledě před vynikajícíma divákama. Zamíchali jsme úplně celá ze sestavou a řekli jsme si, že toto půjdem prostě hlava nehlava a vyplatilo se nám to. Kluci to zvládli, dali jsme krásný gol na 1-1, možná ještě jezdčí na 2-1 a točili jsme to do prázdný, takže já jsem spokojený za tu třetí třetinu, že to mužstvo má charakter, že se semklo a ten zápas před vynikající kulisou uhrál. Pánové, na oba trenéry dva dny volná, pak se série stěhuje do Kadaně. Jak strávíte ty dva dny a čem bude ta série v Kadani pro vás jiná? Tak já jsem mezi dva dny volného nebo. Já si tady byl do Liberce z New Yorku. Ale ne, tak samozřejmě si to potrénujeme lehce a samozřejmě budeme se věnovat nějaké rehabilitaci. Budeme muset nějak udělat sestavu, protože znám z toho vypad zase trefný po zbytečným faulu, že jo. Tak se nějak na to budeme muset sednout a nějak to vymyslet a potrénujeme lehce. Samozřejmě teď už není jako, teď už se nemusí trénovat nějaký nacvičování, to se dělá celou sezónu a prostě pořádně si odpočinout a ty zápasy, já si myslím, že ty zápasy budou zase stejný. Vyrovnaný boj to bude prostě a bude rozhodovat jedna chyba a rozhodovat dnešní zápas. Jedna otázka na Kamila. No tak určitě zítra lehký trénink regenerace, určitě odpočinek, kde dneska nás to stálo spoustu sil, dohrávali jsme vlastně na 10 lidí a v neděli předzápasový trénink a pojedeme do Kadaně. Kamají se o vás, že se vám hraje uvolněněji na ledě soupeře. Bude to platit i pro playoff, nebo je to jiná soutěž, je to něco jiného? Tak já doufám, že to bude platit, že prokážeme to, že jsme byli jeden z nejlepších týmů na příštích soupeřů a věřím tomu, že to v Kadaně potvrdíme. Díky moc.